Hi everybody, my name is Matt. I am one of the co-founders of Blue Tokai Coffee, which is a specialty coffee company. Sorry I'm late, I was just judging the barista championship and it took a little bit longer than we expected. But today I'm going to talk about starting a coffee company in India. Takže vás všechny vítám, já jsem Matt, zakladatel firmy značky Blue Tokai v Indii, naší pražidny. Omlouvám se za zpoždění, byl jsem rozhodčím na baristické soutěži dole, která teprve teďka skončila. Moje přednáška bude o tom našem podnikání v Indii a o obchodě s výrobou kávy. So when most people think of India, they think of chai. Když většina lidí vystane na mysli Indie, tak jim taky vystane na mysli čaj. So this is the typical roadside tea stall where pretty much everybody drinks coffee. Tohle to je typický stánek kdekoliv na ulici, kde vlastně všichni pijou čaj. But actually, in the south of India, there's a very strong coffee drinking tradition. Ale na jihu země máme velmi silnou tradici chutí kávy. So this is South Indian filter coffee, and what you do is you make a very strong concentrated decoction of Arabica, Robusta, and chicory. Toto je ta naše indická filtrovaná káva. Připravuje se tak, že si připravíte velice silný nálev z kombinace arabiky, robusty a cikorky. Then you take some milk and boil it, and it gets very frothy. And then you add the decoction to the boiled milk, and then a lot of sugar as well. Potom vezmete mlíko, necháte ho převařit, takže ono tak jako napění. A do toho vařícího mlíka nalijete ten silný vývar a přidáte do toho spoustu cukru. And so in the south, they consume 80% of all the coffee in the country. A takhle na jihu Indie vlastně spotřebovávají 80% celé spotřeby kávy v zemi. The south also has local roasters, so it will be small kind of mom and pop shops where they won't source the greatest quality beans and they won't roast on the greatest quality equipment, but it's possible to get freshly roasted coffee from them. Na jihu taky je spousta malých pražíren, kde si můžete pro kávu zajít. Nebudou pracovat jako s nejlepší kávou a nebudou ji úplně pražit nejlepším způsobem, ale můžete si do všech obchodů zajít a koupit si čerstvě praženou kávu. And every week there's an auction that sort of the average quality beans are sold at, and this is where most of these roasters buy their coffee from. Každý týden se pořádají aukce, na kterých se dá kupovat zelená káva a kde právě tito pražiči svou kávu získávají. In the north, there is more of a coffee, I mean actually everywhere is cafe coffee day. It's in gas stations, in offices, in malls, everywhere. Na severu máme spíše řetězce kávové, vlastně v celé Indii existuje kávový řetězec Cafe Coffee Day, najdete je na benzinových stanicích, v nákupních centrech, na hlavních třídách. And now there's Starbucks, which definitely elevates the environment compared to a cafe coffee day, but this is not really coffee that they're selling. A teď máme i Starbucks. Na rozdíl od, nebo určitě je to posun od Cafe Coffee Day, ale samozřejmě nemůžeme se bavit o kvalitě. So my wife and I, we were living in the south, and we met in the south, so we got used to kind of local coffee roasters, and then we moved up to the north, and we had this. Já a moje žena jsme se potkali na jihu Indie, žili jsme na jihu Indie, tak jsme si tak nějak zvykli na ten život mezi těmi malými pražiči a pražírnami a pak jsme se přestěhovali na sever a to bylo to jediné, co jsme měli k dispozici. And this is sort of the traditional value chain. Growers sell their coffee to agents who sell it to these big export houses, who then sell it to the auctions, where then it goes to the local roaster, to the retailer, and finally to the customer. Tohle to je tradiční řetězec jako
hodnot té kávy v Indii, kdy od toho pěstitele, který to prodává skrze jednotlivé agentury výkupní do obrovských zpracovatelských skladů, kteří to následně prodávají přes aukce a přes ty překupníky na aukcích těm pražičům, ať už malým nebo velkým, kteří to zase jsou schopni prodat těm, co tu kávu připravují, a tak se to nakonec dostane k zákazníkům. So then as a customer, there's almost no connection to the source, the grower. Takže zákazník nemá v podstatě žádné spojení s tím pěstitelem té kávy. So we were living in Delhi, sick of the coffee there, and so we thought, why not start a coffee company? Takže jsme žili v Dillí, byli jsme znechuceni celou tou kávovou kulturou, a tak jsme si řekli, proč si nezařadit vlastní pražidlo. We didn't put together really a business plan or any sort of financial projections. It was more, we were missing coffee, so we felt that there must be other people like us who wanted a cup of coffee. A nebylo to tak, že bychom dali dohromady nějaký jako podnikatelský záměr, že bychom se nad tím takhle zamýšleli. Spíš jsme si říkali, že založíme tu firmu, protože musí existovat mnohem víc lidí, kteří tak jako my jsou znechuceni z nedostatku kávy, z nedostatku kvalitní kávy. So the first step was to find farms that were growing very high quality coffee. Takže prvním krokem pro nás bylo najít farmy, na kterých se pěstuje kvalitní káva. So we looked at what roasters in other countries where there's a bigger specialty coffee scene, what Indian coffees they were buying. Takže jsme se podívali do zahraničí, na zahraniční pražírny výběrové kávy, kterou z těch indických káv kupují. And there's also a competition every year where estates submit their coffee and it's scored. So there's a winner in each region across the country. A taky jsme se dívali na soutěž, která probíhá každým rokem, kdy jednotlivé kávové farmy z celé Indie posílají svou kávu do soutěže, a potom můžete porovnat skóre, které tyto kávy získaly. So then we just started cold calling them and asked if they would meet us. A pak jsme jim začali volat a přesvědčovat je, aby se s námi setkali. So we went down to the south, and they were very skeptical. Like two random people kind of just show up and want to buy their coffee and sell it in India. Tak jsme se vydali zase znovu na jih a setkali se s nimi, a oni byli velice skeptičtí, že dva úplně náhodní lidi za nima přijeli a snaží se přesvědčit, aby prodali zelenou kávu jim a do Dillí. And actually one owner who actually owns this estate in the picture, he flat out told us that I'll sell you the coffee, but you'll fail. You need to mix your coffee with Robusta or chicory, otherwise no one in India will buy it. A vlastně jeden z těch farmářů, který má tady tuto farmu, když jsme se s tím setkali, tak nám rovnou řekl, že nám to nevyjde, že abychom prodali kávu na indickém trhu, tak ji musíme míchat s robustou a s praženou cikorkou. Nikdo jiný to nekonečný. But he sold us the coffee anyway, and we started our company. And so, because we were selling Indian coffee, we wanted a logo and a name that connected to the source of the coffee. Ale stejně nám tu kávu prodal. A začali jsme s naším podnikáním, a protože jsme chtěli fungovat na místním trhu a spojit tu naši značku s Indií a s indickou kulturou, tak jsme vymysleli. So Tokai is actually an old Indian dialect word for the plume of the peacock. Tak jsme vymysleli název Blue Tokai, modrý Tokai. Tokai je staroindický název pro ocasní pero páva. And in the coffee plantations, there's peacocks everywhere. And actually the British helped organize the plantations into a sector. And they saw their first peacocks in India. A jednak jsou na kávových plantážích v Indii pávy vidění tak jako všude. A také když vlastně Britové přijeli do Indie, tak to byli oni, kdo zorganizovali ty kávové plantáže jako taký systém plantáží. A bylo to také tam, kdy poprvé viděli páva. So we started with 3 principles, and none of them are very revolutionary for specialty coffee, but it's just that no one in India was doing it at that time. Začali jsme s 3 základními
jako pravidly nebo principy. Ne, že by byly nějaké revoluční v tom světě výběrové kávy, ale nikdo to do té doby nedělal v Indii. So first was to source the best coffee that was grown in the country. No, první je získat, zajistit tu nejlepší arabiku z Indie. And so if you think back to that value chain, most of the coffee is bulked together from many different estates and sold either for export or to local roasters. So actually this is a picture from a curing works of coffee that was harvested and ready for auction. Jestli si vzpomenete, jak jsem ukazoval ten řetězec těch hodnot v tom kávovém světě v Indii, tak ta káva je skupována z různých oblastí Indie. Tohle je fotka z jednoho z těch skladů, kde ta káva je nachystána k aukci. Then we wanted to focus on the roasting. So we actually didn't start with this program machine. We started with a very tiny roaster that fits on here that did 500 grams at a time. Pak se zaměřujeme na tu kvalitu toho pražení. Nezačínali jsme s touhletou pražičkou Probat, kterou máme dnes, začínali jsme s pražičkou na 5 gramů, která se vlezí na stolu. But even on that roaster, we were doing profile roasting. So we would develop a roast profile for every single coffee, designed to highlight different flavors that we found in the tea. Ale na té malé pražičce jsme pracovali s vývojem jednotlivých pražicích profilů pro každou kávu zvlášť, tak aby každý profil odpovídal co nejlépe té dané kávě a vystihl ty její kvality, nechal rozvinout ty její nejlepší chutě. The other thing that we did was roasted the coffee fresh on order. We didn't roast huge batches and keep stock and tell people that. Only once an order was placed, we would roast the coffee. Co jsme taky děláme, je, že nikdy nepražíme příliš kávy dopředu. Vždycky, když nám došla objednávka, tak jsme tu kávu čerstvě napražili, tu čerstvost toho pražení. Žádné skladování nepražené kávy. And so traditionally what roasters in India do is they roast huge batches and they roast it very dark. And what they do is they turn on the roaster and they just keep checking, and once it gets to the color that they want, they pull it out. To, co tradičně dělají pražiči v Indii, je, že praží hlavné dávky té kávy a praží na velice tmavé pražení. V podstatě zapnou pražičku a potom pouze kontrolují barvu té dané kávy. Když si jim zdá, že to je dostatečně tmavá, tak akorát vypnou pražičku. The other thing that we wanted to do was be completely transparent. So every bag of coffee that we sell has the name of the estate that it's on, as well as the roast date and some information about it. Další věc, kterou chceme dělat, je být kompletně transparentní. To znamená, každá káva na sobě nese označení jednak té farmy, ze které je pořízena, a samozřejmě data toho pražení a některé i další detaily. Tady třeba kdo, který z pražičů pražil. And actually, in India, it's not a very transparent society for business. Abych tak pravdu řekl, tak Indie v podstatě na základě té transparentnosti podnikání moc nefunguje. When we started, people said, don't tell anybody where you get your coffee from, because then they'll copy your idea and buy coffee from the same farm. Když jsme začali, tak nám všichni říkali, neříkejte, za žádnou cenu neříkejte, odkud berete svůj kávu, protože jinak vás všichni okopírují a budou kupovat tu stejnou kávu. And when everybody's roasting coffee the same way, then it doesn't matter, right? Like if you roast the same as me and we both buy from the same farm, then our coffee is going to taste the same. Because everybody was roasting that way, no one had an appreciation that if you profile roast your coffee in most lighter or medium, it doesn't matter if someone's sourcing the same coffee. Protože když vlastně všichni praží úplně stejně, tak opravdu, když vy si berete stejnou kávu jako já, tak v tom nebude žádný rozdíl, ale ještě nikdo nechápal prostě tvoření jednotlivých pražicích profilů a vlastně i tu jinou práci toho pražiče s tou kávou. Tam pak naopak, i přestože bereme stejnou kávu, tak každý ten produkt výsledný může být úplně jiný. So this is what typical coffee packets look like in India.
So there's no mention of where this coffee is from, and often there's not even a mention of the roast date. Takhle vypadá naprosto běžně balení kávy v Indii. To znamená, nikdy tam nenajdete odkud ta káva pochází a už vůbec ne, kdy byla pražena. So some of the challenges that we face. Indians love Italian coffee. They actually, many people think that Italy grows the coffee. Vlastně toto jsou některé výzvy, se kterými jsme se potýkali a si musíme se potýkat. Indové milují italskou kávu a někteří si dokonce myslí, že káva roste v Itálii. So it's partly a brand thing. Lavazza and Italy are sort of recognized. But people don't realize that Indian Robusta gets sent to Italy, gets blended, and gets sent back and charged 3 times the price. Je to určitě marketing, kdy ty velké značky jako její, Lavazza dělají výbornou kampaň, výborný marketing, ale lidem už nedochází, že ta indická robusta se posílá do Itálie, tam se smíchá, upraží a zase se zpátky posílá do Indie. Myslí si, že ta káva pochází z Itálie. And people also like strong coffee. This idea of strong coffee. A lidi mají taky hrozně rádi silnou kávu, tu myšlenku silné kávy. So people call us and they say, I'm confused, what coffee should I get? And we ask what kind of coffee you like. And 9 times out of 10 they'll say, I like strong coffee. Takže když nám lidi volají a říkají nám, že neví, jakou kávu si vybrali, si můžeme poradit, tak my se na oplátku zeptáme, no a jaký typ kávy rádi pijete. No, my máme rádi silnou kávu, běžná oblast. And that's because if you put this much coffee in this much milk, and then you add 4 tablespoons of sugar to that, you need strong coffee. A to je proto, že když dáte takovéhle množství kávy na takovéhle množství mlíka a do toho ještě dáte 4 plné více cukru, tak opravdu potřebujete silnou kávu. The other thing is this, instant coffee is really popular. Další věc je u nás velice populární instantní káva. So another question that we get is, we have a drop down for grinds on our website. And people ask, well, what kind of grind should I get? Další běžná častá otázka od našich zákazníků je, protože my máme i, jako nabízíme jim různé druhy mletí na mletité kávy, tak se nás klasicky ptají, jak na hrubo si mám tu kávu vzít na mleto. And so we ask, well, how are you making the coffee? And they say, I make it the normal way. A tak se jich zeptáme, no a jak si teda tu kávu připravujete? No, normálně. And then we ask, what's the normal way? And then they say, oh, I just take the coffee powder and then I mix it with milk and whip it and drink it. No, když se ptáme, a jak je to teda normálně? No, vezmu si horké mlíko, do toho dám ten prášek kávový, zamíchám to a vypiju to. And the other, instant coffee is also so entrenched that we started our business at my mother-in-law's, or my in-law's place. And we were there for 1.5 years. And at that time, we were arguably making the best coffee in the country. But every morning, when this is like 5 meters away from her bed, every morning she would make instant coffee. A tahle síla zvyku je dokonce tak zažitá, že my jsme začínali pražit v domě mých tchánů. A moje tchýně, celý rok a půl, co jsme tam byli doslova na 5 metrů od ní a každý den jsme pražili kávu. A v té době bez diskuzí jako nejlepší pražírna, nejlepší káva v celé Indii, tak ona i přesto každé ráno šla a koupila si naproti instantní kávu. The other thing is there's not really a coffee community, so people don't really share ideas in coffee, and there's not an idea of pursuing a career. Další věc je, že nám chybí ta kávová komunita, to znamená, neexistuje ten komunitní typ sdílení informací a už vůbec ne, že by to lidi viděli jako možnost profesionální kariéry.
So the salary for a barista that's worked for about a year, 2 years, it's only 150 euros a month. Takže například mzda baristky, který třeba pracuje rok a půl, 2 roky, je zhruba pouze 150 euro na měsíc. Yeah. And so, I mean, India is cheap, but at 150 euro per month, you're not really going to be middle class. It's a very kind of seen as a lower menial job. I přestože Indie je levná země, tak opravdu jako ze 150 eury na měsíc se nedostanete ani do prostě té střední třídy, to je opravdu jenom na přežití. Je to spojeno tím pádem s tou vizí té práce. So that makes it hard for us to find people who are really interested in coffee. A to pro nás je ten problém, že je těžké se na lidi, co by byli opravdu, co by měli zájem o tu kávu. Excuse me, what is the average salary in India? I mean, that's a hard question because 70% of the population is in rural areas and they make almost nothing. But in a city, a good salary is, let's say, 50,000, anywhere from 30 to 50,000, which would be times 3 would be like 100,000 crowns. No, sorry, divide by 3. Yeah. 10,000 to like 15,000. Takže otázka byla, kolik je průměrná mzda, tak jako v Indii, a hned se zase má říkat, no to je těžké říct, protože až 70% obyvatel žije na venkově, na vesnicích a tam opravdu vydělávají plné minimum na přežití, ale ve městech ta průměrná mzda taková jako normální nějakých 10 000 korun. That would be like a decent middle class. Jakože průměrná pro střední třídu. Tam jsou nižší životní náklady. So the good thing is that despite all the challenges, there's a lot of opportunities. Ale dobrá zpráva je, že i přesto, že čelíme všem těm výzvám, tak máme obrovské příležitosti. Because the market is so new, there is an opportunity for a company to start like us and have affect change. Protože ten trh je tak nový, takže jakákoliv firma, která by tak jako my tam chtěla začínat a působit, tak má tu možnost a vlastně ovlivní jako ty změny. So we started 4 years ago, and now there's probably a new roaster that opens up every 2 months or so. My jsme začali 4 roky zpátky a v tuhletu chvíli se otvírá zhruba každé 2 měsíce nová pražírna. And now every single one roasts the coffee fresh. A každý z nich praží tu kávu čerstvou. So actually this is our roastery in Delhi, and we wanted to sort of create a space where people can see the roasting happen. Tohle je fotka z naší pražírny Dillí a chtěli jsme vytvořit místo, kde by lidi viděli, měli kontakt s tím pražením, s tou pražírnou. Most people, even though coffee is grown in India, most people have no idea how it's roasted. They just think that it comes like that. Většina lidí, přestože v Indii se pěstuje káva, tak nemá nejmenší tušení o pražení a myslí si, že káva tak nějak jako sama prostě tuší. So on one side we have the cafe. Takže na jedné straně máme tu kavárnu. And then there's that circular window, and right next to that will be the roaster. A tady vidíte to kulaté okno a vlastně hned vedle toho je ta pražírna. So because we were very transparent about where the coffee comes from, we wanted to extend that all the way through the roasting process till the coffee is actually delivered to the customer. Protože jsme chtěli tu transparentnost toho, odkud ta naše káva, z kterou pracujeme, pochází, tak jsme chtěli tu transparentnost udržet v celém tom procesu i co se týče toho pražení. And now with this idea of transparency, there's actually been people who come and sit at this first table and literally take notes on everything we're doing. A teďka s tím celým konceptem té průhlednosti, doslova v tomto případě, tak přichází lidi, kteří si sednou tady k tomu prvnímu stolku, otočí si takže vidí do té pražírny a zapisují si jako v poznámkách všechno, co se tam děje. And actually, Starbucks has brought 10 of their executives on multiple times and crowded the bar and also studied everything that we do. A Starbucks už několikrát přivedl všechny svoje jako manažery a zaplnili nám celé to místo a v
podstatě se tam sami školili a sledovali úplně všechno, co tam děláme, jak to děláme. But if you're going to be transparent, you can't only be transparent to these people that you like. You have to be transparent to everybody. Ale pokud chceme být transparentní, tak musíme být prostě transparentní globálně. Nejde to, že budeme tento princip udržovat jen v určité skupině, prostě ke všem. So, because the roasting is still, as a profession, is still relatively new, there's also an opportunity to keep experimenting with different profiles and sort of set the bar in terms of how coffee is roasted in the country. Protože to pražení je pořád přece jenom tak jako nová inovátorská věc, tak máme tu příležitost jednak experimentovat s těmi pražicími profily a taky v podstatě jako nastavovat tu laťku toho pražení v té zemi. And then the ability to, so we have to cater everything to the Indian market. Takže máme v rukou klíč ke všemu na tom indickém trhu. When we first started, we only had medium roast coffee. Když jsme začali, měli jsme pouze středně praženou kávu. And people asked for something darker. Tak se nás lidé ptali po něčem silnějším. So then we made it like a traditional Italian style, one roast. Tak jsme tím pádem zavedli jednu kávu silně praženou klasickým jako italským způsobem. And then people want something darker still. Ale lidi pořád chtěli něco ještě tmavšího. So then we made a French roast. Tak jsme začali s francouzským způsobem pražení, ještě silnější než italský. And now even there's some guys from Scandinavia that really just want us to burn the coffee. Teď dokonce máme zákazníky jako ze Skandinávie a tihleti lidi vyloženě chtějí, to spálíme. So I think still 80% of our coffees are medium roast, and then we have 10% that are very dark and 10% that are very light. No one actually, the market for light roasts is very, very small. Takže v současné chvíli zhruba 80% kávy, kterou nabízíme, je střední pražení. Pak máme zhruba těch 10%, které je tmavé pražení a 10%, které je to světlé pražení. Ten pořád se pohybuje tady v těch mezích. The other thing is that even though it's very hot there most of the time, people like their drinks really, really hot. Ono je zajímavé, že přestože je v Indii pořád strašně horko, tak lidi chtějí ty své nápoje strašně, strašně horké. And so with cappuccinos and milk-based drinks, you can't, you should serve it at an appropriate temperature, 65 or so. So we serve that, and people will send it back. It's not hot enough. It's not hot enough. To je s cappuccinem a s dalšími drinky s mlékem. Podávají se o těch 60 stupních a když to těm lidem předložíme, tak nám to okamžitě vrací, že to není dostatečně horké. But the interesting thing is that you can explain to them that actually once you heat milk to that level, it destroys the protein structure. It scalds the milk, and half the people will accept that and drink the coffee. Je hrozně fajn, že když jim teda začnete vysvětlovat, proč to tak děláte, že pokud to mlíko nahřejete, pokud ho začnete nahřívat víc, tak zničíte to jeho chutivé vlastnosti, to jeho strukturu, tak vás tak jako zhruba 50% z těch lidí, se kterými mluvíte, skutečně poslechne, vezme si to k srdci. And so this is coffee tonic. So tonic water actually was introduced in India to prevent people from getting malaria. Tohleto na obrázku je coffee tonic, kombinace kávy a toniku. Tonik byl v Indii zaveden, taková zajímavost, aby jako proti malárii, jako prevence malárie. And initially people think this is like the weirdest thing, like why would I ever drink that? But once they try it, then they really like how the flavors go together, and people are open to experimentation. A i proto si většinou lidi z začátku myslí, že tato kombinace je naprosto šílená, jako proti to vůbec nezkoušet, ale jsou k tomu otevření a když to zkusí, tak se naopak jim to většinou chutná. Takže jsou otevření těm experimentům, těm novým zkušenostem. The other thing is there's an opportunity to sort of develop a barista culture. Další věc je, že máme obrovskou příležitost vytvořit a rozvinout kulturu baristů. So we don't pay our baristas 150 euros a month. We pay double that.
but the expectation is then that they really take their job seriously. They learn about the coffee that they're brewing, they learn about different brewing methods, and they really engage with customers. My neplatíme baristům 150 €, my jim platíme dvojnásobně, ale očekáváme od nich, že opravdu budou zapojeni do té práce, budou se do ní investovat, že se naučí různé metody přípravy kávy, včetně filtrované kávy, a že se o to budou dál zajímat. Then we also try to make specialty coffee less intimidating. Taky se snažíme takové jako větší zosobnění celého toho světa té výběrové kávy, prostě aby se tam lidi necítili, aby se v tom světě výběrové kávy lidi necítili třeba blbě, jakože co není. So to an instant coffee drinker, one kettle and a pour over looks like some kind of science experiment. Takže protože pro lidi, co pijou instantní kávu, tak dělat jim filtrovanou kávu, spíš to vypadá jako nějaký vědecký experiment. To mají takový strach, takový dobrý pocit. And so the challenge for us is to make brewing coffee at home less intimidating and something that can be accessible to everyone. Ta výzva pro nás tím pádem je přiblížit lidem tenhle způsob přípravy i domácnosti, tak aby se necítili tím tak jako zaskočení, napadení a aby se to mohlo rozvíjet tím směrem. And so actually we had one of these brewing classes and we made all these different coffees, French press, pour over, AeroPress, and then at the end we made coffee just with a tea strainer. Máme tyhle ty lekce domácí přípravy kávy, kde vysvětlujeme AeroPress, French press, Reaper a na konci dokonce But yeah, you just take literally you take one glass, you put your coffee in there, you put water in there, you put it to the side and let it brew for 5 minutes. And then there's a tea. Every Indian household has a tea strainer because everybody drinks tea. And then you just pour your coffee. That's why I was like, okay. A dokonce pak jako závěrečnou metodou je to, s čím lidi normálně běžně doma pracují, prostě jak si tu kávu můžou připravit použitím sítka na čaj, protože to mají doma všichni. Si připravují totiž čaj vždycky jako z listů, nemají prostě pitlíky. Takže jim vysvětlíme, jak si tu kávu připravit a pak si jenom procedit přes tady to, co už doma vlastně mají. And actually 80% of the people prefer the flavor of that versus all of it. A na závěr vlastně těch 80% lidí z těch kurzů preferuje tu chuť, kterou ta káva má, kterou ten nápoj má z té poslední metody přípravy proti těm předchozím. So really people are interested in drinking better coffee. They just have this idea in their minds that it's something that's very difficult or very expensive. Lidi mají velký zájem na tom, jako pít lepší kávu a naučit se o ní. Spíš mají jenom pocit, že je to něco hrozně složitého a hrozně těžkého, aby se to naučili. Then the other opportunity is that it's at the farm level. Because we're roasting coffee that's grown in India, we get a chance to interact with the growers directly. And the growers that we work with now are very interested in elevating the quality of their coffee and experimenting and doing different things so that their flavor is better. Další obrovská příležitost je na té úrovni práci s farmáři, protože my pražíme kávu přímo od indických farmářů, tím pádem se dostaneme k mnohem větší interakci s těmi farmáři, můžeme jim dávat přímo zpětnou vazbu a vést k tomu, aby zlepšovali ty metody zpracování té kávy. And there are literally 100,000 other growers in India that we don't work with. And so there are some fantastic coffees, I'm sure, that are untouched, that no one's really visited, that have the potential to be specialty as well. A existuje obrovské množství, zhruba víc než 100 000 dalších farem a farmářů, se kterými nepracujeme. To znamená, je tam obrovský potenciál, určitě naprosto úžasných a výborných káv, o kterých do téhleté doby vůbec vlastně nevíme. And then just to end, I have a short video that will, it's an interview with some of the farmers, and it'll show you kind of what coffee growing looks like. Na závěr mám krátké video, které je rozhovor s pár farmáří o tom,
vysvětlují některé z těch věcí, o kterých Mac mluvil, o tom novém směru pěstování kávy v Indii. The difference between the Indian coffees and the international coffees, I think it starts with the plantation practices. Hlavní rozdíl je mezi indickou kávou a těma ostatníma v tom We způsobu. kept our process as natural as possible. We don't use mechanical dryers. We let it dry naturally. Že používají většinu procesů jako přirozených. Suší tu kávu přírodně, nepoužívají přístroje na ty soušiče. We also use raised African beds with as much as natural sunlight. And also, co nejvíce přirozeně ty metody, aby používají co nejvíc toho, co jim připadá, to nejpřirozenější, to znamená přímé sluneční paprsky. storage units. There is always damage. There is no contact with other materials. Bez kontaktu s dalšími materiály. I just talk. You know, Okay. they make great, so I just talk to my most important. Brazil is grown under open conditions and Vietnam is grown under open conditions. Indian coffee is shade grown and mostly on hills. Porovnání s Brazílií a s Vietnamem, kde se pěstuje na otevřených pláních, v Indii je to pod příkrovem. Nowhere else will you find such thick shade the way we grow coffee. So that's special. Definitely shade helps the environment. Tak nádherné prostředí právě původní v tom zastínění. Arabicas has its own little place. It's a nice bit of coffee. Handled well, will give you a differentiated cup. Our coffees are sold to people who come back. There's a relationship behind it. It's identifiable, traceable till it reaches the end drink. India has very, very good coffee. When they taste it, they know it. Because we do something special here. Everything that we do is to improve the quality, is done out of nothing but love for what we're doing.